Letošní Rock for People stejně jako v uplynulých letech nabídl pořádnou dávku kvalitní muziky i doprovodného programu. Desítky kapel z Česka i zahraničí, tisíce návštěvníků a letos také nově kompletně přestavěný areál. Změnila se celková koncepce festivalu jako takového, přičemž vlastně ta nejzjevnější podoba se týkala samotného areálu, kdy se přemístila hlavní stage. Areál se rozbil do několika takových zón či kojí, dalo by se říct, které byly laděné tematicky pro diváky nebo pro návštěvníky mnohem přehlednější, mnohem komfortnější, útulnější a řekněme i příjemnější k pobytu. Na několika stagech se vystřídali muzikanti z Česka i zahraničí a návštěvníci si festival užívali. Hlavně vyšlo počasí, tak to bylo dobrý. Co konkrétně vás nejvíc chytlo za srdce z kapel třeba? No tak já jsem si našla hodně oblíbenců, ale líbilo se mi samozřejmě Faith No More a hodně věcí se mi líbilo. Festival nabídl i atraktivní doprovodný program. Návštěvníci si mohli vyzkoušet například skok volným pádem do vzduchového polštáře, ježdění na koloběžkách, koupání a mnohé další. Jo, je to dobrý, člověk si někdy u toho odpočine. S návštěvností festivalu byli organizátoři spokojeni. Nejprodávanějšími položkami byly právě jednodenní vstupenky, díky kterým jsme se dostali vlastně na čísla návštěvnosti z loňského roku, to znamená mezi 27 a 28 tisíci lidmi, ale to součet všech unikátních návštěvníků, každého jednotlivého vlastně za ty 3 dny. Rock for People píše už více než 20letou historii. Přestože se festival letos uskutečnil v jiném termínu a za měsíc se v pozměněné podobě představí i v Plzni, dokázal, že jeho místo ve východočeské metropoli je pevně zakotveno.